A kolegyně Klára Pospíšilová teď ještě jednou. Kláro, pyl není jedinou věcí, která teď způsobuje potíže. Viditelná je celková prašnost v ovzduší. Co dalšího je způsobuje? Dobrý večer. My se momentálně nacházíme na jednom z parkovišť a zkusíme si tady společně, kolik toho prachu, pylu a písku se na kapotě auta nachází. Tak jdeme na to. Můžeme vidět, že na bílé rukavici je vlastně toho prachu spoustu.